debilně drží. Zdarec, Parkonoši. Máme tady další videoblog. Tentokrát zase z úpravy auta, ale není to jako, že Pimp My Ride, jelikož přijel tady David. My s tím pomoct. Budeme tady tapovat, jakoby, nebo jak se mu říká. Budeme to prostě tapetovat. Takže my s tím David přijede pomoct. Zase můžete vidět za mnou krásný ten poster. Já jenom můžu něco říct. Tak já jsem v životě netapetoval, takže to spíš bude jako taková jako morální pomoc. No, budem to, jako budem tady nahřívat horko s duškou, řezat a tohle to uvidíme, jak se nám to povede, protože já jsem to jakoby taky nikdy nějak extra nedělal, takže jakoby tak. No a potom se pojedeme kouknout asi do Mostu a následně asi do Drážďan, takže uvidíme. Uvidíme, jak to vyjde dneska a myslím si, že to bude fajn. To je co? To máš taky nějaký mixík? Hmm. Nejde to ze Zrče náhodou. Ne, tady to je Oliver Helvins. I like this. Okay. You know I like this. Okay. I was thinking about the past. She was thinking about the honeydew. If I only knew where she running to, maybe I'd have called her, but I didn't. Now I've been thinking, reminiscing, and drinking a little liquor to envision what we had last summer, or summers of the past. Oh, now sipping, thinking this would always last. See you in a few, but it never came to pass. A beauty like you, the only way I'm coming back. Lord knows I've been waiting. Waiting here patiently, waiting for the day you're back face to face pretty. Takže tady to se nám nepodařilo vyndat, takže to děláme na tom a možná to jde i líp. Jakoby, na prasáky to děláme. No, ale jde to jakoby možná líp takhle jakoby z toho vyhánět ty bubliny a tak. Kamarády, koukejte, co má Dan za kameru. Já to úplně miluju tu věc. Co to je? 6300? Jo. Takže až budu na levelu vejš, tak tohle, na tohle budu vlogovat. Myslím, že to jde jako dobře. Jo, vypadá to skreče. Takže menší update, opět, co jsme udělali. Máme hotovo stoleček, vyklápěcí, takhle. Tam ještě se musí udělat nožička, ale myslím si, že dobrá práce. A udělali jsme tady vlastně tady to, jakoby, no ten polep prostě. Tady přijde ještě taková lišta. To musím dotřít, protože ta je omlácená a jinak si myslím, že to vypadá hodně dobře. Neříkejte, že to neladí s tím šelměním, úplně libově. Je to bomba úplně, jsem pak spoko. Takže to, pak se musí udělat ještě tady ta linka vlastně a tohle to, ale to si necháme, jelikož se teďka jedeme projet, takže vás určitě vemu. A to jenom do stylu, že jo, protože tam v životě nebude vařit, si myslím. No přímo no, já neumím vařit, to ví každý, kdo mě zná, takže my to jdeme poklidit, tady ten bordel, co jsme tady používali. A jedeme se projet. Remember when we did that? Yeah, poolside chillin' every afternoon. Couldn't call your friends back. She was bad at the most. A toast to you and your beauty, babe. Did I forget about it at all? But oh shit, what a trip that you threw me for. Thought I'd see you right back in the fall. But I think I catch you sooner or later. Do you remember my flavor? Cause I've been waiting for. Blink crush. Tak kamarádi, už jsme vyrazili, já takom si vezmu ten vlog tvůj, protože asi jako nebudeš vlogovat. Nebo že už to dělal nám. A dostal dvě hitíno, že jsi vlogoval. No, no. Já tam úplně stejný kamarádi. V komentáři vždycky, když vlogu za volantem, tak ne, svišť. No já to si zvykli, ale už asi u mě ty takže paní, jdeme se projít na pennyboardech. Už stoupáme do nějakých kopců tady děčínských. Aby měl být dobrý asfalt, no, jakoby na Tisou jedem. Vytáhli jsme téčko, že Davida svezu. Takže já doufám, že to nebude nějaká čtyřproudová silnice. A bude to pohled. Tak to máš tady možná. Hele, je to úplně super, tyjo. Akorát si musím na tu převodovku zvyknout, protože je fakt v obráceně a... To už jsem říkal? Musí se to točit, hele, nevím. Musím tam kopnout trojku, ty vole. To musíš se cvát, jo? Ale to. To nevím, nějaký pruhy. Wow, a tady je kámo, tady to vůbec nejde. Dáme tam dvoječku. Rozjedeme to. Jak páni. Tady nás budou předjíždět určitě. Ty vole, já tam fakt musím dát dvojku. Ale vždycky zvučí to. No tohle je prostě auto na ploužení, no, není to žádný jako...
rychlovky a to. Víš, chcete prostě rychle jezdit na motorce, koupíte si prostě sportáčka, nebo jak se mu říká. Závodní prostě. Ale když jste ten frajer, co si jezdí ty pohodky, ty mácháč Praha, tak to hardlejku, kamaráde. A nebo fikla ještě. No, trošku to rozjede. Člověk se s tím musí trošičku naučit jako jezdit, no. Já jsem vzal Davida tady na Sněžník děčínský. Trošičku tady dáváme pennyboardy. Protože tady je nový asfalt. A tyma, to vypadá dobře to auto, prostě takhle s tím stříbrným nárazníkem. Jako koukejte na to, jo. Je to bomba, těžká Amerika, ty vole, těžká. Pěkně strávená sobotka při obědu. Který nemáme. Kamarádi, teď poslouchejte, Dan prostě nejí, vám říkám. My jsme měli za dnešek dvě palačinky a Dan nemá hlad. Ty. Nemám hlad, no. Možná proto jsem takhle hubený, jak jsem. Ale jako pohoda, no. Myslím, že je úplně super. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. Traded my truth for some Robins, and he's playing Batman. Freddy's gonna rob him. Yeah. I got the Glock in my Robin, 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my Robin, 17 shots, no 38. Yeah, she's fine, wondering will she be mine. Walk past, I press rewind, see that ass one more time. And I got this soda, Remy boys. Takže dáváme trošičku takovou Instagram mission. S Károu a takhle, jako svítí tady sluníčko jak blázen. Co to říkáš? Vypadá to dobře. Tak se na ten bordes? Máme doježdíno, trošku jsme udělali pár záběrů, nějaký fotečky, tohleto. A jedeme pro druhý auto, pro Maserati pracovní. A jedeme do Mostu pro poklice tady na to auto, takový ty chromový, oldschoolový, myslím si, že to bude parádička úplná, takže jedem. Takže kamarádi, nadešel čas, musím se s váma rozloučit, takže se mějte hezky, dělejte to, co máte rádi a myslím, že někdy příště tady na Danovi channelu. Jo, a víte proč, protože Dan musí, měl plán byl takový, já nevím, jestli jsem to říkal. Do svého vlogu jsem říkal. Jo, ale to bys to neříkal. Ne. Protože Dan neměl jet se mnou do daráž, Dan. Ale nakonec nejde, protože musí pro poklice. Na Káru. Chromový. Na to se moc těším, až tam nasadíš, to musíš hodně fotit. Yes. Tak jo, mě to hezky, čus. Tak jo, hoši, David odjel, což už je tak asi 2 hodiny, mezitím já jsem teda byl ještě udělat jednu skříň na autě a teďko jedu pro Davida, ale ne pro Mrázka, ale pro Vajciho, protože jedeme pro ty poklice, jak jsem říkal předtím, teď jsem vám tady hodil takový rap, což je u mě klasika taková, bych řekl. No a jedem. Ty čurák. Hele, téčko. Tak my jsme v Mostu a tady jsme viděli růže, takže jdeme ukrát nějaký růže pro holky, no. Takže já teda pro holku, David teda taky pro holku, nevím jakou, ale má v tom takový zmatek. No a jdeme tamhle na růže. Polomáčenka, čorová, růži. Au! Těžký stonek. A mám to. Zaplacený značky. Hajzlík. No nicméně já mám autopilota. A jedeme to. Jedeme domů, už mám pokličky, doufám, že tam půjdou, jsou trošičku menší, takže nevím. Ale doufám, že tam půjdou, když tak se to prodá dál, znáš to. Takže tak, máme krásný západ slunce, autopilot jede, co víc si přát. Tak já bych se s váma asi teda rozloučil a vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a čau.
hodně z vás zajímalo auto, který jste si pořídil, nebo transportér. Teďko na tom dělám na tom de facto každý den. Teďko to mám celý rozdělaný, skoro celý teda. Takže zhruba dělám teďko tady tu zadní část, protože tamhle to bylo orezlý takový.